Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dneska jsme zase ve virtuálním počítači a dneska budem zasekávat počítač takzvaně. Dneska vám ukážu takovej trik, jak třeba kamarádovi nebo někomu zasekat počítač. Že si dejte něco dobrýho k jídlu a k pití, ať si maximálně užijete tohleto video. Ale nezapomeňte dát like a odběr, budu moc rád a jdeme na to. Takže, co prvně já udělám, já si tady vezmu správce úloh, aby jsme viděli, kolik to zabírá všechno a jak tady si zdám, aby jsme věděli, tak to, tam zatím pryč. Takže dám pravý na plochu dáme, tady dáme nový a tady dáme textový dokument. Můžete pojmenovat jakože jak chcete, já tam pojmenuju třeba, já nevím, test, dáme tam test, jo. A dejte tam .txt tam zmažte, pokud nemáte zaplý přípony názvy souboru, hned vám ukážu. Dejte tam .bat a dejte potvrdit. A teď vám ukážu, jak zapnout teď tady to .bat, jak jsem říkal. Pokud to nemáte zaplý, půjdete do průzkumníku souboru, dáte tady tu šipečku, pokud jste na Windows 10, na Windows 11 to je trošku jinak, a dáte tady zobrazení a dáte tady to skryté položky se taky můžete zapnout, ale připomíná názvy souboru, to je to důležité. A pak na Windows 11, tak musíte jít do tento počítač, tam dáte takhle pravý a tady někde by to mělo být. Teď se nejsem jistý, kde to přesně je. Tady prostě někde tady, když dáte tak třeba pravý, tak no tak tady by to mělo být ve zobrazení a tady někde dole by mělo být další. A nebo tady někde na panelu by to mělo být. Pak tady dáme na to pravý na ten soubor, dáme upravit poznámkovým bloku a teď napíšete zavináč alt v, dáte echo, mezera off, dáte enter, dáte start, mezera loop, tečka, a dáte uložit, tady můžete dát Ctrl S, ale já vám tady ukážu uložit a bude to uložený v tom souboru. A to když tak ještě přejmenovat, jo, takhle, to je lepší. Já se vám takhle sem někam dolů, dejte si to tam kam chcete, já otevřu toto, no. Už ten počítač bude mít trošku problém s tím, ale ono to jak si zvládne, no, tady uvidíme. No, nevadí. Tak já to spustím, když to zapnete, tak by to mělo, jo, spamuje to příkazí řádky. Bude to spamovat hodně příkazových řádků. A ono to tady je vidět na tom virtuálním počítači, že to je trošku pomalý, protože já mám vyplý animace, kdybych měl zapnít animace, tak to bude prostě tam naskakovat hodně. A tak tady ten virtuální počítač je jakože není moc výkonný, takže jo. A po restartu, tak když to restartujete na počítač, tak pak to zmizne takže se nemusíte obávat, jenom to prostě nebude takhle naskakovat do té doby, než buď sám nekrešne ten Windows, anebo prostě můžete pak restartovat. Takhle, tímhle s tím můžete vypranknout kamaráda, můžete mu dát taky prank. Tady mám ještě volný 12 GB paměti, mám taky docela, jakože postupně nabývá na rámce nahoru, jo, takže jako jak vidíte, zkusím tady otevřít nastavení a ono se tak načte, ale trvá to docela hodně dlouho. Až teď se mi otevřelo nastavení, ale bude tady publikovat zase tady to. Třeba na něco podívat. No, to se bude lagovat docela dlouho ještě. A tohle asi, co tady to? Tohle asi pro této video bylo všechno. Je to takový menší, kratší a videjko. A jakože je to trošku kratší videjko, nechtěl jsem dělat tak dlouhý videjko, takže asi pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čau.